Děkujeme a děkujeme, že jste nás podporili 90 tisícmi a za to, že jste to splnili aj my, tak se budeme tamto lyžovat. Ty ale, Matěj a Miša mi vravali, že nemáme lyže, ty vole. Fakt? No. Kurva. Jo, tak pojdeme možno, tu bude voda, já nevím. Ty vole, lyže. Jubile, skis? No. No, only 10 minutes, okay? No, 10 minutes! Ale je to super. Výzva. Výzva, ty vole.